Brýle, já jsem tady objednaný na 14 hodinu. Ty opravený brýle, jo? Jo. Brýle jsem nosil, potom jsem byl na operaci očí, takže mám ty skla vlastně silné, tak to potřebuju trošku snížit. Budu měřit zrak a podle toho určí vlastně, jaké skla mi tam dají. Za pasu mi to nevadí, jak říkám, já vidím špatně jenom na dálku a soupeře v pleci blízko, takže tam to nepotřebuju. Já jsem čekal, že uvidím úplně jako perfektně, takže mi to jako snížilo mi to asi jako dioptrie, ale vidím pořád jako špatně, no. Ne jako špatně, ale hůř, než bych chtěl. Dva lepší. Prostě používat aspoň na tu dálku, když budete cítit nějakou únavu, nějaký handicap třeba. Tak jsme změření a příští týden budu brýle. Teďkom jedu domů hrát mafii. Ještě nemám projetou, tak jedu konečně projet. The last days, the thoughts in my head is all around the match. So most of the times I'm concentrating on what will I do. And on the other hand, I'm concentrating not to think about this. So it's a hard thing to get my head empty. Nobody can know what will wait for him in the cage when he's there and he has to fight. But you can prepare for every situation, and I'm 100% sure that I did my best, and whatever will happen there, I will come out in the top. I'm ready, I'm preparing for this almost a year because of the coronavirus, and I just know what I know, so I go there and I bring the belt home. Tady výstavní underground, Vako, world champion, to je mistrovství světa v K1, a můj první nejcennější, tady je medaile z IFMI, mistrovství světa v Bangkoku v Thajsku 2015. Vlastně k té medaili z Thajska jsem dostal jako jediný zápasník ocenění, takový speciální obrovský pohár, ten zůstal už v Lana Gymu, kde netrénu. A je to tam jako památka. Ale to je klasika už od dětství, jinak jedu Netflix, jako každý v tomhle roce. Tam mám zčeklý skoro všechno. Jako je rituál předzápasový. Dneska jsou 3 dny do zápasu. Teďkon po tomhle běhu mi chybí asi 3 kila, takže to už na vodě jenom sundám, budu odpočívat do zápasu a v sobotu to vypukne. Poslední dny jsou vždycky nejhorší. Už od neděle cítím, že nejsem úplnej. Teďkon hlavně schazuju poprvé do 66, co už od svých 16 nebo od 15 let zápasím. V podstatě každý svůj zápas si přehrávám v hlavě tak, jak chci, aby probíhal. A tenhle zápas chci ukončit nějakým hezkým káočkem, ať už to bude z otočky nebo nějakým tvrdým úderem, je to jedno. Hlavně ať je to show a ať to baví lidi. Tak máme 3 dny do zápasu a já jdu tady ke svému kamarádovi do kavárny, dopřát si jedno z posledních kafíček před zápasem. Já sem chodím často, chodím se sem spát dortama, ale dneska to bude bohužel bez dortů. Určitě to bude rozdíl, přesně jak říkáš, bude to MMA, ne underground. Myslím si, že na zemi budu určitě lepší než on, ve wrestlingu budu lepší než on, na 3x5 minut budu lepší než on, celkově v MMA prostě budu, věřím, lepší než on. Tadeáš Frýčka si myslím, že je strašně tvrdý zápasník, tvrdý postojař, srdcař hodně, ale já si myslím, že Riko už si to teď pohlídá. Na bazi,
A teďka jsme v parku, kousek od mýho baráku, kam chodím s Melojem. Pokud zrovna nejdeme někam do lesa, tak jdeme jenom tady do parku. Pohážu mu tady klacek a vyčistím si hlavu. Trošku ho unavím. Chodíme sem skoro každý den, nejradši jako chodíme někam do lesa, úplně mimo civilizaci, ale když není čas, nebo pokud jsem už třeba hodně unavený, tak chodíme jenom tady do parku. Tadeáš, je mi úplně jedno, co mě říkáš, říkej si blbosti, jaký chceš, ale v sobotu, až se za náma zavře klec, tak bude všechno jinak a já ti ten tvůj MMA debut udělám pěkně nechutnej. To jsem já. Ne, flash. Ne! Nejsem rozehraný. Jakou výhodu, když underground bylo v podstatě MMA, hodil mě na zem? Nehodil mě na zem. Já na zem nechci jít. A když už, tak abych hodil já jeho, ne on mě. Pro mě, když se dostanu na zem, je to jakoby vnitřní porážka. Nebo dostat se na zem a nedostat se zpátky nahoru je pro mě porážka, takže... Tak, tady to je X, šéf naší rodiny, největší gangster ze hřeb a s ním tady chillu vždycky. S Davidem jsme se soustředili spíš na tu fyzickou dynamiku a na správný vedení úderu, aby viděl, co trefuje nebo kam trefuje. A jinak on je doskušený, takže veškerou přípravu si víceméně jde sám. A myslím si, že za těch těch podmínek, co teď byly na přípravu, se připravil dobře na ten zápas. Tak samozřejmě nastupovat bez diváků je na hovno, mám to radši, když jsou haly vyprodané a ti diváci mi ženou dopředu, ale já jsem zvyklý z Ruska, kde těch diváků taky není moc, ale já se budu muset přepnout a soustředit se na svůj výkon. Diváci budou moct tenhle zápas sledovat na octagon.tv pomocí pay-per-view. Kdyby to byl vysněný zápas, tak by ve druhém kole byla gilotina, ale podle mě to dopadne ve čtvrtém, pátém kole se bude lámat chleba tohle zápasu. No do pátého kola se mu samozřejmě nechce, ale počítám s tím, že to tam asi dojde, protože Mateho je těžké ukončit. Už jsem s ním jednou zápasil a je to prostě tvrdý zápasík, o to by se ještě zlepšil, takže já myslím, že to skončí na body. Samozřejmě ukončit se to budu snažit, ale počítám s tím, že to bude na body. A že na bude vyhraju. Doladit žádné věci už nejsou potřeba, jsem nalazený, takže už to jenom udržet v takové formě, jakou mám teď a zápas bude vyhraný. Máte mu zkazu, máte lokty. V titulové odvetě si duo Kozma Kertész zopakuje nejtěžší zápas kariéry. Oktagonu neporažený a suverénní král weltrové váhy David Kozma. Maďarská senzace a unikátní typ bojovníka Maté Kertész. Bude to těžší zápas než ten první, ale myslím, že vyhraju. Budu lepší, budu diktovat ten zápas celý. I am just going for the belt. I learned how to live like a champion. Kdo v odvetě K2 zdolá nejnáročnější vrchol? Uvidíme nového šampiona? Nebo Kozma potvrdí pozici krále? Pevnost Brno, 17.10. Lístky v síti Ticketportál, živě na octagon.tv.